Já ani nevím, jestli tady tohle video chci točit. Už se začínám bát, co z vás vypadne. Tenhle se nezměnil. Celý život prochází změnama. Už to chce novou figurku. Mě už to přijde takový okoukaný, ok? Sorry. Já prostě potřebuju fakt na záda Ondy. Ne. Kamaráde, už stárneš, jo. Všichni stárneme. Je čas, aby jsem tě nahradil něčím víc fresh. Tak jsem se chtěl přesunout na TikTok. 477 korun! Teď já ten fakt potřebuju. To je můj život, ok? Já teďka tu mám, já jsem nový, já jsem velký fanoušek. Teď je ta těžká část. Teď budeme muset tak týden počkat, než nám to přijde. Dobrá, každopádně, jdeme se odreagovat. Petice na BitTour nebude žádná petice. Když jste dostali bit. No, nedostali jste BitTour, to je pravda. Možná dostanete. Lidi, když se tady takhle dívám okolo, tak bych vám tohle neměl ukazovat tady opravdu. Je tady čisto. Rozhodně vám to teď nechci ukázat, protože bych tomu za tady všechno uklidit. Ta podoba. O ne, tohle mě vnitřně vždycky trhá. Já nevím proč, jo. Ne, netrhá, protože ty používáš ještě jack. Ty používáš ještě 3,5 mm jack, jako really. Rok 2020 za rohem, jo. Pak možná těží dřevo krumpáčem, ale PewDiePie těží kamen sekerou. O, to je taky rebel, ne takový jak já. Mimochodem to je uhlí, jo, to je coal. Charcoal to není, je to coal. Nauč se Minecraft. A bohužel teď Bugs vidí, že už je ve škole. Jo, já jsem dělal rozhovor, no. V angličtině. Bacha na mě. Učitel angličtiny. Co dělá? Proč nám dává další peníze? OK, další. Můžete být. O! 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 Tohle je dobrá reklama. To je dobrá reklama. To je reálně jako, to je vtipný. Já beru, tohle nemůžu nic říct. Tady máš něco uspokojivého, Baxi. Wow, to vypadá moc dobře. Já miluju majonézu mimochodem. To je moje nejoblíbenější omáčka. Jako příloha ke všem jídlům. Je to teda velmi zdravé, jenom 85% tuku. Gotifanový merch? Ne, ještě ne. Nebo možná ano, možná ne. Nechte se překvapit. Pátek 13. Nevěřím blbosti, budu mít štěstí, ne. Pátek 13. budu mít smůlu. Realista, konečně víkend, přesně tak. Konečně víkend, obzvlášť pro youtubery, protože po celým těžkým týdnu práce. Já nemusím ani nic říkat, jo. To já nemusím nadále obkecávat, prostě to znáte, jo. Kde se tady stala chyba? Či what? Jo, to je na zemi! Jako ono to bude fungovat, jenom prostě možná to nebude týct tak zrovna, jak bys chtěl. já jsem vždycky chtěl mít bradu jak Thanos, já jsem použil prostě špatný produkty. Já jsem to teďka nevěděl. Univerzální nástroj, přesně, Bob je univerzální nástroj. Já nevím, proč vám to jako vadí, že ho používám na všechno, co mám. Dokáže zničit všechno. Můj nejlepší kamarád. Nepotřebuji nikoho jiného. Nechápu, o co Baxovi šlo. Já taky ne, jakože nemůžeš kraftit šunku, nebo si chtěl dělat bobový kamaráda? Ze šunky něco vykraftit, to bylo dobrý náhodou. Google, Bax Street Minecraft vás. Bax má novou NC sérii. Konečně zase můžu hledat chyby, které udělal. To je fakt super. To je doslova jediný, proč to dělám, vy jste se mě smáli. Mně to jasný, jo. Já jsem se už nějak tak jako s tím psychicky smířil, ale furt proti tomu bojuju. To je taková šikana, víte, vy si furt stěžujete, že nečteme jako youtubeři komentáře, jo. Tady máte přímý duch, proč by jsem to četl, jo. Já mám šťastný život, proč se ho zničit? Včera jsem dal kočce špagetu a najednou se chová nějak italsky. Maxi, tvoje mosty jsou top, že jo. Fuj, to je hnusný most, to je krásný. To je krásný most! To je opravdu krásný most, trval mě půl hodiny nastavení, takže bacha na to. Já nechápu, jako co tím chceš říct. Nadlevo je prostě člověk, co má obarvenou hlavu na zeleno a vpravo, jako já bych radši ten cobblestone. Okej, to je co tohle tady, ježiš, to já nesnážím. Proboha, to je, jdeme se na to dívat. Mě zajímá, jak kam tohle půjde. What? To je fakt velká zmrzlina. To bych strašně chtěl mít doma, teda ne, nechci. No tak, vemu to. No tak, no a... Když mě se tohle stalo jednou. Proč mi tohle děláš? Prostě mu dej tu zmrzlinu. No. Ne. To já nesnáším. To já fakt, já to nemám rád. Ne, chápu, je to show. Petice na Happy Wheels? Ne, Happy Wheels už ne. Zdravě spát, hrát Minecraft 4. Minecraft. Ano, děkuji. Děkuji, že konečně někdo cítí, co já mám taky zapotřebí. Dokonce těším se, až uvidíte, co jsem tam postavil. Ať se tohle pak skopní, nebudu. $50, stojí tisícovku. Já chápu, že jsem si teďka koupil vak za 450 korun, který nejspíš nikdy v životě nedám na... Dám, ok, já ho využiju. Já využiju všechno, tady je můj merch wall, jo, to je moje sbírka. Za chvilku tam přijde další komponent, můžete se těšit, ale prostě tohle nebudu, tohle na sebe, ne. Tohle jsem udělal svoji přítelkyni. ne. To vypadá tak, já nevím, to je fakt dobrý, to fakt vypadá dobře. OK. Ne. Ne, to je fakt špatný. Můžete mi vysvětlit, co tady je. To je krásný. To je opravdu něco, co chci mít doma. Děkuji za nápad, to si tohle ještě pamatuje. Max snažil rybku, ty a teď má boba. To je pravda, teď jsem ho nahradil. Ty má už nechci, ty mě nesedl. Nabízím dům k pronájmu. Ne, náhodou, to je dobrý dům, to by se mě líbilo, já nevím proč, mě by to působilo na mě tak útulně relativně.
jako asi nebude ten výhled, asi možná vás bude štvat, že nad váma furt jezdí kamiony, ale lepší než bydlet pod mostem. Ježíš pro boha, co jsem to řekl? Vítejte v Rusku. Sekiru. Ok, no, dobře, toto sedí, to sedí. Tohle nemůžu expozovat před pár minutama. jo, ok, dobře, já jsem se to neuvědomil, sorry. A pak někdo, kdo edituje moje videa, si toho taky nevšiml, ne, že bych to chtěl na někoho svádět. Všechno prolámaný do sebe. Kdyby tohle zajímalo, jestli tohle nějaký učitel by na tohle zareagoval. Já se trošičku bojím, že by tě prostě vyhodil z té třídy. Tohle by se stalo mně. Já chápu, že teďka ty mladý generace, jo, ty učitelé už prostě, už to není jak to bývalo, všichni máte ty iPhony, zpátky do školy. Ne. Já vypadá fakt vyděseně. Ženský tetry, co se stalo s tímhle redditem? Je to krásný. Náhodou tohle mě dělá radost mým OCD. Vidím, jako možná tyhle dvě, kdybyste vyhodili ven, tak by to bylo hezčí. Musím jen takhle lesem a potkám to. Lidi, jo, medvědi musí někam chodit. Jo, srnky, co tam máte dál? Všechno, prostě prasata, divoký, kance. Všechno musí někam jít, jako vy si myslíte, že to jen tak položí na zem? Fuj. Proč by to dělali? Žena, šampon pro vlasy, muž šampon 6 v 1 pro vlasy, obyčej tělo, koberec, auto a nádobí. Já to miluju, já si přesně takovýhle šampony kupuju, pro mě to funguje nejlíp. Mě tady to po svém. Počkat, tady něco mi chybí. Ok, takže zaklepal. Jasné. Wow. Fajn. Dobře. Tak jo, takhle samozřejmě fungují kolečka. Jak jinak byste to měli převážet, že? To je hrozný, vy prostě mu koupíte, nebo ta firma, pod kterou dělal, mu dali kolečka, aby mu to ulehčili tu práci, nebo ne, takhle to bude fungovat. Ne, to mě fakt frustruje. Ne, ježíš probo, proč to děláte? Dobrá, co tady máme dál? A ne, proč? Přestaňte mi tohle dělat, mě to tak strašně frustruje. Proč to děláte? Ne. Tak co tady máme dál? Jo, nožem, to je geniální. Nožem to je taky geniální, to prosím vás tady dělejte doma. Já jsem jednou to udělal, ale fakt jsem se hnusně říznul. Osobní zkušenosti. Jo a tupíte hlavně nůž, to je další věc. Krásný ale jde to, překvapivě to jde. Jo, jde to otevřít, jestli potřebujete. Je tohle normální? Jo, asi jo, já nevím, to je skeleton, ne? Vy jste nechtěli skeleton plišáka, já bych klidně vzal skeleton plišáka. Pojďte, jako já nechci nic říct, jo, ale já úplně kompletně tady nevyhrávám, jako. OK, jo, tohle je v pohodě, ale prostě kdo tuhle hru hraje, to je mrda už je mrtva. Čo něco víc relevant. Maxim, měl bys tady tohle taky zkusit. Ne, radši ne, já nechci. Tohle se děje jenom v Rusku, to je aspoň bota. Lidi vám zaručuju, že takovouhle botu to už auta nedostanete ven. To se může stát i v USA, v USA můžete legálně vlastně tank. Lidi, kolik se stojí tank? Kdybych si chtěl třeba v tenhle moment koupit tank. OK, dobře, tak to není úplně ten tank. Ne, 8,5 milionu dolarů. To je fakt jako hodně. No tady máme civilský tanky. No ok, tenhle stojí 5 milionů. Uj, tak to je hodně, že to si vlastníte tank. Jako tank je drahá věc a hlavně to se nedá parkovat všude, to je fakt velký. Jako prakticky řečeno, dá se to parkovat úplně všude, protože to může. To je obecný, jo. Záclony pro box. Ne, to jsou fakt špatný záclony. To je hruza. Nebo si jdete pro pečivo, já to znám. Já jsem reálně musel, já jsem začal kvůli tomu stávat dřív, protože já vždycky chodím nakupovat před zavíračkou a protože přes den prostě se mi nechce. Takže teďka jsem musel prohodit celý můj režim, jo. Že já musím jít stávat ráno brzo a jít si pro pečivo, protože jinak tam není. Takhle těžký je můj život. Můj konzor mi nechce prostě nic. To je frustrující, no. Hele, jako stejně jak na mobilu nemusíš být, jo. Mobil prostě je špatný pro tebe. Běž třeba si ven hrát, jo. Konzor to prostě zařízí za tebe. Televizi, mobil. Ty si můžeš jít hrát ven a nepotřebuješ nic. Můžete mi přestat tady tohle posílat. 30 korun, hele, chápu, protože to ve slevě. Mně se líbí, že se dostali do fáze, že produkt, který původně stál 200 korun, tak už stojí 30, protože si to nikdo nechce koupit. Fashion socks, jo, hodně velký fashion. To je skvělý. Prosím vás, kde tenhle skin seženu? Já bych klidně jeden díl, bych klidně v pohodě s tím odehrál, protože tohle, co k tomuhle máme dodat, to je dokonalý. Tam jako nic nechybí, tam je všechno. Je tam čokoláda, je tam bílej obal, už máš i peněženku. Ne, proč? Proč? Mimochodem to není peněženka, jo, to je pouzdro do školy. Si myslíš, že to nepoznám? Já jsem jako nechodil do školy. Chápu, že tady máte stereotyp youtuberů. Každopádně, jestli to je pouzdro, je to fakt hnusný pouzdro. Proč by někdo si kupoval takovýhle design? Sorry, jako já to musím říct, jo. Tohle patří prostě na rifle. Oreo time, ano! To je krásný, to je opravdu krásný. Líbí se mi, že oni vezmou prostě nějakou fotku, kde je strašně moc Orea. A jenom to plcnou na tu mikinu. Takže jestli to máte v polovině mikiny,
To už nikoho nezajímá. Ta mikina prostě je a takhle si ji kupujete. Už i Oreo spraví všechno, ne, co děláš tou čokoládou, fuj. Ježíš pro boha, to je ale už nechutný, proč to děláte lidi, už přestaňte. Jak tyhle věci můžou furt existovat, můžete mi to vysvětlit, dobrý, krásně. Hele, je to, mě by zajímalo, jestli mu to třeba zní, jako za pár. Asi ne, asi je to v pohodě. Každopádně jsem rád, že použil hlavně tu čokoládovou náplň, že nepoužil a to Oreo. Kdyby se pak si nudil, někdo postavil bradavice v Minecraftu, ne. Náhodou to jsou hodně pěkný bradavice, to se mu povedlo. Já bych se strašně rád na tohle podíval a celý se to prolezl v Minecraftu. Já nevím proč, mě by to strašně bavilo. Protože já vím, že tyhle lidi se strašně vyhrajou s těma detailama. Jo, tady máme i celé video, yes! OK, tak to jsem rád, tak to jsem mega rád. Hele, tak pojďme se na to podívat. Tak to je krásný, to je šílený. Ne, ježiš, já úplně vidím ty hodiny, jak tam tečou. Stovky hodin, jak teče pryč. Ty, ale tak to je mazec, to je fakt krásný. Jako já vím, že už jsem takových budov viděl hodně, ale tohle se mu povedlo. Mě by zajímalo, jestli i interiér udělal, nebo ne, to asi už ne, že? Ne, tak to... Sorry, jako, OK, ale tak tohle je next level, to je opravdu... To vypadá fakt dobře. A to nemůžeme říct, ej, ty schody tady udělali! Ježíš, ty obrazy úplně všude, jak jsou. Ježíš, to je, mimochodem, tohle je fakt hnusný obraz, jako... sorry, OK, proboha, můžeš nevědět, co tohle je. Některé ty obrazy jsou fakt hrozný. Ne, je to pěkný, je to fakt pěkný. Je jasný, poznám úplně všechno nebo ne? Mě to zajímalo, tyjo, on udělal úplně doslova celý. Úplně celý bradavice udělal, to není jako jedna místnost. On doslova se s tím vyhrál, kde mohl. Ok, co tady máme, jest ten strom z druhé epizody, jak sežral to auto. Oh, mimochodem, spoilers, sorry, jestli jste to neviděli, máte smůlu. Už to pár let bylo tady. Ok, a máme tam aj, máme tady aj to hřiště nebo ne, to by mě zajímalo. OK, most, ten je taky dobrý. Ten se mi povedl, počkat, tak co tady máme dál. Jo, udělali to, tak to je. Tak to je šílený, to je fakt. Já mám úplně strašnou radost, že si někdo z takovouhle věcí udělal práci. A i knihovnu tam udělal, ježíš proboha, já bych se strašně rád podíval na zareagoval na úplně celý video, protože tohle, ježiš ty vesničany. Duchem, prosím vás, tohle už, to už nejsou bradavice. Tohle už totiž nejsou bradavice, on udělal aj ty uličky, kde si kupujete hůlku. Aj banku udělal, ne. OK, aj ty trezory, tak to už, lidi, já bych neměl. Já se normálně bojím, jako tady proklikávat dál, co všechno se tenhle týpek rozhodl udělat. Víte co nejhorší, že já se s tím, že udělal i interiéry těch baráků úplně všech. Tak to ne, tak to je mazec, to fakt jako well played, to je klobouk dolů kamaráde, ježiš, aj nástup ještě 3/4, co tam dál udělal, aj kola tam má, má tam úplně všechno, udělal tady celý Londýn, ne kamaráde, jasně, udělal celý Londýn, nebo ne, ale už se přestanu na tohle dívat, protože tohle je naprosto nekonečný, každopádně fakt dobrý, a doporučuji se na to podívat, Harry Potter in Minecraft, jestli vás to zajímá to celý video, určitě se běžte na to podívat, to fakt 5 minut krásný, každopádně jo, a tohle do mě bude oficiálně vše, takže díky, že jste se dívali, jestli vám tady líbilo, nebo jestli byste chtěli víc, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál, budu se moc vážit, každopádně ještě díky a zatím čau.